S Honzou Krausem se známe velmi dlouho, jeho pořad sleduju, sleduju ho s chutí a bavím se u něho a pro mě je čest, že jsem byl pozván, takže proto tady sedím teď. Vůbec netuším, ale vím, že člověk musí být ve střehu, ale v jeho společnosti se ničeho nebojím, takže spoléhám na jeho profesionalitu a spoléhám na to, že snad tady ta hlava ještě něco vymyslí, abychom pobavili nejenom nás dva. Mám jich spoustu. Jsem trošku poznamenán svojí prací, že se to mnohdy otáčí, kdy já se ptám Honzy spíš než on mě, takže uvidím, jak to dopadne dneska večer. Těším se a zatím nemám trému. Snad to přijde, protože tréma je zdravá.